Taky se vám už někdy stalo, že jste se trošku utrhli ze řetězu a vaše životospráva vzala za své? Mně jo, a tak jsem se rozhodl jít trochu do sebe. Vyřadil jsem tuky, přešel jsem na lehkou stravu a začal se trošku víc hejbat. Ale místo toho mi bylo ještě hůř. Únava, nevrlost, věčná chuť na sladký a k tomu jsem ještě přibral. A protože jsem kluk zvídavej, nedalo mi to a začal jsem hned pátrat, odkud vítr fouká. Ono se není vůbec čemu divit, Matěj, že se cítíte unavený. Ze svého jídelníčku jste totiž vyřadil bílkoviny, nebo také proteiny. Bílkoviny jsou totiž velmi důležité pro fungování celého organismu. Jsou nutné proto, aby se nám tvořily hormony, imunitní látky a aby to celé tělo fungovalo, jak má. Je takhle. Co se týká toho nabírání? Zajímavostí je, že lidé, kteří jsou obézní, tak mají velmi často nedostatek bílkovin. Takže pokud chcete hubnout anebo si váhu udržet, myslete také na bílkoviny. Důležité je zařazovat bílkoviny pravidelně několikrát denně do svého jídelníčku. Nejlépe ke každému jídlu. No a to platí jak pro děti, sportovce, tak dospělé. Doktorka měla pravdu. Taky od ní mám takový jídelníček, kde jsou vypsaný všechny druhy bílkovin. Docela mě to překvapilo. Ty živočišné, mezi které patří například maso, mléčné výrobky nebo vejce, tak ty jsem samozřejmě znal. Ale u těch rostlinných tam jsem ani často nevěděl, že se mezi bílkoviny řadí. Patří sem například soja, luštěniny, anebo některé druhy hub. Na druhé spousta potravin bohatých na bílkoviny. Jsou to třeba i tyto kaše a proteinové tyčky. Ty jsou mimochodem i skvělým řešením, jak si zajistit přísun bílkovin po celý den. Snadno a rychle. Zkrátka je hodně možností, jak dobře jíst. Stačí se řídit jednoduchým pravidlem a to, že potravina bohatá na bílkoviny je vždycky lepší než potravina bohatá na cukry. Po sladkém budete mít brzy hlad, zatímco protein vás zasytí. Tak hodně štěstí a zase někdy příště.